Petra Malíková, stříbro ze čtvrtky Stalinu a zlato se štafetou, tak pojďme nejprve k té individuální čtvrtce. Vy jste vlastně říkala, že to, jste tušila, že to bude mezi vámi a Ladou, tak jaké jsou nakonec ty stříbrné pocity? Pocity jsou skvělý. Já jsem ráda za to, že jsme přivezli vlastně ty dva nejcennější kovy do České republiky a že já jsem si vyrovnala osobáček, že jsem předvedla to, na co mám a že Lada vlastně si vylepšila i osobák. Takže fakt posouváme ty hranice a to se mi strašně moc líbí, ale je tam takový to ale, přece jenom člověk chce být první a 4 setinky jsou vlastně vůbec nic. Už to bylo takový, že vlastně jsem si říkala, pokud bych se předklonila, asi bych byla první, ale pokud já bych se předklonila, tak já bych tam hodila pád a úplně nevím, jak by to dopadlo a nechtěla jsem to riskovat ještě před olympiádou. Takže pokud budu padat v cíli, tak třeba na olympiádě. Zlatá štafeta to asi všechno vynahradila, absolutně. Ten finish byl naprosto úžasný. Vy jste říkala, že jste věděla, že předběhnete všechny 3 soupeřky v cíli. Jakých bylo těch posledních 100 metrů? Ne, že bych to úplně věděla. Já jsem nevěděla, jestli budou tolik tuhnout, co jsem předpokládala, ale měla jsem to v hlavě, že prostě to zvládnu a když člověk něco má v hlavě, tak zatím si jde ještě mnohem víc, takže potom už těch posledních 100 metrů bylo takový, že jsem fakt šla na ten krok a už jsem si užívala to, že třeba posledních fakt 50 metrů jsem už věděla, že je předběhnu a že dovezeme další zlato do České republiky a že se budeme vlastně všechny 4 a potom ještě s Věrkou, takže všech nás 5 radovat z toho, že jsme dokázali úplně neskutečný výkon. Brzy před vámi je další výzva a to ta olympijská Tokio. Jak se těšíte do Japonska a jak bude vypadat ta kratičká příprava, která ještě tedy může nastat před ním? Tak příprava bude probíhat tak, že si dáme volno a potom s trenérkou budeme hodně komunikovat, jak to zmáknout, abych se úplně ještě neutavila, protože s těma chylovkami je to už ke konci sezóny takový náročnější, ale těším se a doufám, že to tam předvedeme ještě nějak. Děkuju moc a gratuluju.